Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Je to vlastně moje první video, které chci vydat na tento kanál. A dneska vám ukážu, jak si vlastně s takovou skládačkou origami vyrobit tuto vlastně origami, která se také říká nebe, peklo, ráj. Tak jdeme na to. Takže připravte si A4, stačí bílý papír, na ten se potom nejlíp kreslí. Přeložte ho vlastně takhle, abyste si z něj udělali čtverec a takhle dobře jakože prostě to narýsujte, vyrýsujte prostě nějak. Připravte si nůžky a tady tenhle konec odstřihněte. Teďka, když to máte, tak to už nebudete potřebovat, to můžete vyhodit. Teďka se zase vraťte tady k tomu, už máte čtverec a vemte si tu druhou stranu a takhle ji taky přeložte a takhle prostě nějak narýsujte, vyrýsujte. Jako promiňte lidi, ale jako já fakt nevím, jak se ho říká. Takže potom tohle otevřete a dáte tenhle roh jakože doprostřed a tohle stejně uděláte tady s těma ostatníma rohama. Tak, jo, teďka už to máme a dáváme tam poslední. Potom, tady jak to takhle budete mít, tak to vlastně takhle otočíte a tady zase udělejte s těma rohama to stejně jako předtím. Takže to dejte zase doprostřed a nějak to takhle vyrýhujte, nebo já nevím. Jako doporučuji si na to vzít třeba pravítko a prostě to tím přejet, je to fakt jako lepší. Takhle dáváte zase poslední roh a tady tohle máte hotový. Teďka to vlastně takhle přeložíte na půlku. Tady takhle jednou, zase nějak to uděláte, konec si to dělejte tím pravítkem, asi to bude lepší. A uděláte to vlastně i takhle na druhé straně. Ano, takhle. Takže takhle to pořádně zase to nějak vyrýhujte a pak nevím. No, takhle to máte. A teďka si to můžete vlastně už takhle to vypadá z obou stran. Dáte to zase takhle, přeložíte a takhle vidíte, mělo by vám tady změknout tohle. Takhle si do toho vlastně dáte prsty. A nějak takhle, no, do každého myslím by měly vyjít dva, nebo ne, tak ne, nevím. Takhle to vypadá ze spod a takhle to vlastně potom bude fungovat, až to bude ve skutečnosti jakože hotový. Ale to ještě není, takže se pojďte podívat, jak to ještě vylepšit. No, takhle jak to máte, tak to vlastně takhle složíte zase takhle. Tak a rozevřete to, ano, takhle. Teďka si připravte nějaké fixy, jaké k tomu chcete mít. Já tady mám třeba takhle fialový, dvě fialový, dva odstíny fialový, dva odstíny červený, dva odstíny zelený a dva odstíny modrý. A teďka takhle to dám sem zelený, sem dám modrý, potom semka dám fialový a semka dám červený. Možná to trošku prohodím to možná trošku a 3, 2, 1, teď. Tak vidíte, to krásné kouzlo, že jo, prostě krása. Tady už to takhle máme, ano, zase to přeložte, aby to nějak bylo dobré. Prostě takhle přeložte s obou stran a teďka si to můžete zase vyzkoušet, jak to vypadá. Tak takhle to dáte jako předtím, zase si otevřete takhle ty rohy a dáte do nich prsty. Ano, takhle, no, mě to s tou náplastina moc nedal, ok? No, takhle to máte a já si myslím, že máme hotovo. Takže dejte odběr, dejte like, prostě dejte to všichni lidi. Musíte dát odběr, dívej, ono vám to bude říkat. Dejte odběr, dejte i like. Protože lidi, všechno to musíte dát, jo, všechno. Teda nemusíte vlastně, ale můžete, jestli mě chcete podpořit. Fakt vám za to děkuju, tak čau.